Takže toto je můj byt a tady je vchod. Teďka jdeme do pokoje a blížíme se ke skalnímu akváriu. Takže toto je můj. Původně to bylo mořské akvárium, ale já jsem z toho udělal skalní, protože mě původně ryby odešly. Toto je moje velké akvárium. 560 litrů. Je dost vysoký. Toto je moje zelené akvárium. Je 1,50 m x 40 x 40. No, tady máme parmičku. Tady je mečovka. A tady jsou parmičky mechový. Nevím, asi nejsou moc vidět, ale už asi jo. Tak a teďka se přemístíme ke mně do ložnice a zároveň do pracovny. Jo, tady spím a sloní noha a palma. No a tady je moje trošku škrábnutý akvárium. Jak jsem ho čistil magnetickou stěrkou, tak mi to sklouzlo mi utěrka, co to bylo? To nebyla utěrka. No a toto je moje nejmenší akvárium, kde mám čichavce. No a to je všechno.